Čau, vítám tě u nového videa. Dneska jsme vyrazili do Prahy, do Premium Outlet Prague Airport a vyrazili jsme tady proto, protože se tady nachází jedna z největších sbírek aut v České republice a my jsme dostali tu příležitost se podívat do garáží, do zákulisí. Doufám, že se dostaneme i k panu majiteli, který nám řekne o sbírce víc a já ti prozradím jednu věc. My jsme tady byli už včera v noci, natáčeli jsme do rána, natáčeli jsme jedno sakra zajímavé auto. O tom videu se dozvíš už brzy, ale my se teďka pojďme podívat dovnitř na několik set skvělých skvostů, které nás tam čekají. Pojďme na to. Jako mě hned na první pohled nejvíc nadchla DeLorean. Já jsem ji teda ještě v životě neviděl v životní velikosti, ale pojď si pádujeme ze zadu. Co na to říkáš doma? Super. Tak je to úplně surové, že celé? Je husté. O, tyhle špicové kola. Já jsem upřímně tyhle kola taky v životě neviděl naživo a vypadá to skvěle, viděl jsem to jenom ve filmech vždycky. Každopádně tenhle Aston Martin, je tady spousta zajímavých kousků, já upřímně nevím, kam se mám dívat úplně první, ale díky tomu, že si to můžeme tady projít úplně všechno, tak se podíváme na úplně všechno. O, Dome, dívej, tohle by se líbilo klukům. Alpina. O, ty kola. Jest ten telefon, kámo. Tam je telefon přímo. Přímo v té loketce. Já si musím ten telefon sehnat taky. Tenhle Adenauer vypadá šíleně. Hlavně je to fakt obrovské monstrum to auto. Je to celé nafouklé a obrovské. Šílené. Já jsem tyhle auta v životě neviděl naživo, takže jsem strašně rád, že jsem tady a můžu se na ně podívat. Jinak pro zajímavost, prodejní cena tohle kousku je 100 000 euro, což není úplně málo, ale pokud se dostaneme k panu majiteli, tak doufám, že nám řekne, jaký tady má nejdražší kousek a nejzacnější. Dome, co tenhle Challenger? Já musím na tebe prozradit jednu věc. Když jsme jeli do Prahy, tak jsme potkali korvetu a jeli jsme ve zuženém pruhu celou dobu a říkám Domovi, počkej, až vyjedem z toho zužení, já ti říkám, že potom šlapne a uvidíš, co se bude dít. Vyjeli jsme z toho zužení a ten majitel té korvety na to šlápl a Dom se úplně zarazil do sedaček a lekl se toho a řekl, že miluje americké auta a že chce korvetu. A já jsem mu říkal, že americké auta nejsou špatné, ale na můj vkus jsou hrozně velké a pro mě docela dost nemotorné, nebo já to tak aspoň vnímám, takže mi se líbí, jak využili potenciál těch kojí na ty obchody a každá koje má, co jsem tak pochopil, i trošičku svoji značku, někde jsou mixy. Tady jsou Audinky, je tady krásná Quattro. Já si myslím, že tohle by se Audinkářům hodně líbilo, co jezdí k nám na garáž. Jako je upřímně, musím říct, že tenhle kousek se mi líbí taky a taky bych si ho koupil. My jsme byli s Katrem jezdit na nějakých závodech a byl tam klučina, který to měl oturbené a úplně šíleně to auto fungovalo a strašně, strašně dobře tam zajížděl celou tu trať, která byla fakt sestavena z mnoha zatáček a prostě vraceček a tak a to auto skvěle fungovalo. A hlavně já mám rád staré auta a z tohohle auta prostě něco vyzařuje. Všiml jsem si tady parádního povozu a tím je tento traktor Porsche Diesel. Porsche Diesel U2 218 standard, 1957. 12 000 kusů. Dome, zadní náhon. Můžeme to používat na ježdění bokem. Ta sportovní skořepina. Každý malý kluk rád jezdí na traktoru a já bych se velmi rád s tímhle kouskem svezl. Bylo by to podle mě hodně vtipné. Je takto na garáž. Tady by si seděl ty, Dome, tady by seděl Nilča. Na lavičce.
Každopádně, pokud jsem to správně pochopil, tak to má Porsche motor. Když jsme šli kolem DeLorean, tak nám trošičku zastínila tuhle nádhernou šelbinu. Tady vidíš do mé ikonický znak šelby. Všimni si, že to je i v těch kolech. Jakože upřímně v těch kolech mně to přijde trošičku kýčovité, ale patří to k tomu. Prostě ta Cobra k tomu patří. Zkusíme si to otevřet. Yes. Já jsem strašně rád, že jsme fakt dostali tuhle příležitost, že si můžeme auta otevřít, sednout si do nich a nasat ten vibe toho auta. O, ten budík tady. Všude jsou ikonicky rozházené ty Kobry. Na dveřích, na volantu. Tady je roll cage udělaný dokonce. Jste? Dřevěný volant, to je něco pro mě. Mně se líbí, je to celé zapuštěné úplně kompletně. I tady ten budík na druhé straně, i když já odsaď na něho moc nevidím, ale asi to není potřeba. Napadla mě ještě taková věc, že bychom možná mohli zkusit poprosit, jestli nám tu šelbinu nenastartujou. Tak co, jdeme na to? Já úplně miluji feel těch amerických aut, jak z toho je cítit ta síla. To prostě objem nenahradíš. To platí a platí to vždycky bude. Pojďme se teď pát do jedné z největších místností, které jsou tady vedle té hlavní ulice. A já si myslím, že si tady přijde hodně lidí na své. Já vím, že to není úplně jeden z nejúžasnějších exponátů tady, ale je tady tenhle krásný Golf. Já bych si ho jednou chtěl pořídit, protože je to takový můj malý sen. Vždycky, když jsme byli u kámoše u Čurdy na garáži, tak on se ho tam renovoval a já jsem si říkal, že jednou bych ho chtěl taky. Musíme si zase otevřít. Já hrozně vibuju u těchto starých aut. Ten pocit toho, když otevřeš ty dveře. U té Ameriky třeba úplně odskočily ty dveře a tady se tak vládně pomalu. Mně se líbí, jak spousta těch aut je tady fakt skvěle zachovala a hlavně si je snaží držet v originálu, aby vypadaly tak, jak mají. Ten Golfík je prostě úplně totálně stock, čistý, krásný. Není ani osezený nic, vypadá fakt parádně. Necháme Golfíka tak a pojďme se podívat na ostatní auta, protože nás tady toho čeká ještě sakra hodně. Krom toho, že tady jsou i starší auta, tak jsou tady i supersporty, jako je celá tohle Ferrari. Já nejsem úplně takový příznivce supersportu, ale má to něco do sebe. Možná, kdybych se v nějakém supersportu fakt svezl, jakože svezl, tak změním názor, ale já radši feeluju starší auta, ale to ty víš. Zkusíme si to otevřít. A? Vidíš dome? To je osud. Prostě tyhle auta nejsou úplně pro mě. Ale pojďme se pát dál, protože hned po mojí levé straně stojí tenhle nádherný Brouk. V tomhle jsem taky nikdy nejel, ale chtěl bych se v tom svést. Nebudu říkat, že ne. Vidíš to? Tohle je otevřené. Mně se líbí, poslouchej. Oh. Já vím, že to je možná trošku uchylka, ale jak je ten interiér úplně jednoduchý? Jenom teplota, rychlost, 3 čudlíky, kastlík a řazení. Skvěle. Chtěl bych se v tom svést, jak to filuje. Upřímně, tenhle volant se mi tu úplně nehodí. A otázka je, jestli je originál. Ale já bych tady viděl radši dřevěný. Užijem si zase zvuk toho zavření. Oh, skvěle. Z tohohle bychom mohli dělat kompilaci do mé otvírání dveří jenom. Já vím, že by to asi moc lidí nezajímalo, ale mně se to líbí. Já jsem si všiml, že tady je dost Porsche a dost Ferrari,
Ale co jsem zjistil, tak tahle místnost je úplně plná Porsche a hlavně Carrery tu jsou. Je jich tady opravdu hromada. Mě by zajímalo, jestli tady bude i RVBčko. O čem trošičku pochybuju, ale kdyby tady bylo, udělal by mi to obrovskou radost. Každopádně je jich tady opravdu, opravdu hodně. Je to vlastně, to je v podstatě půlka celé té haly tady tenhle. A jsou tady úplně všechny možné modely. Mně se strašně líbí ta fialová barva na tom, ta vypadá úplně dokonale. A ono samo o sobě, to auto je dost rozšířené, ale RVBčko je RVBčko. Každopádně ho tady nevidím, ale počkej, tady něco je, dívej. Tady můžeme vidět jedno novější Porsche. Je jich tady odhaduju tak 35-40 kousků. Každopádně, jdeme, pojď tady za mnou a otoč ten pohled naopak o 180 stupňů. Yes. Yes. Já bych si tady úplně nejradši lehnul a spal tady mezi těma autama a fílova je. Já teda nejsem úplně příznivce stříbrné barvy. Je jich tady dost ve stříbrné barvě, ale já si myslím, že u tohohle auta je to úplně. Každopádně za mě vyhrává ta fialová, ta je úplně nádherná. A úplně. Každopádně, pokud si příznivce Porsche, rozhodně bys tady měl přijít. Je tady tato obrovská místnost a ještě po té hlavní ulici je jich spousta dalších kousků, takže pokud miluješ Porsche, rozhodně se tady pojď podívat a rozhodně odsaď nebudeš chtít odejít. Věc, kterou ocení spousta lidí, určitě i ty, je tenhle nádherný kousek E30 M3, který je neuvěřitelně zachovalý. Je zamčený, nebudem se ani zkoušet do něho dostat. Každopádně Danek vlastně staví turbotřicu a dělá na ní M3 bodykit, takže bude vypadat stejně, ale samozřejmě bude to standardní třica. Standardu, bude to speciál na driftování. Ale tenhle kousek vypadá strašně zachovalý. Mě by zajímalo, kolik má na ET, zkusíme se na to zeptat. Myslím si, že tohle je sen hodně z nás. Dostali jsme se do místnosti, ve které mi stojí všechny chlupy na celém těle. A to proto, protože z téhle strany máme SLR-ko a z téhle strany máme nádhernou 190. Já strašně chci, pokud sleduješ moje videa, víš, že buď chci 124 nebo 190. Ve 2.3 by to bylo úplně dokonalé a tenhle kousek je opravdu nádherný. Akorát nevím, co je cena. 45 000 euro. Takže to asi úplně neklapne, ale každopádně opravdu nádherný kousek. A tohle je obrovská šílenost. Strašně rád bych se v tom někdy svezl. Znám to zase jenom z videí anebo z obrázku na internetu a to auto ze zadu nepůsobí až tak agresivně, ale ta přední část je úplně neuvěřitelná, úplně to vypadá jak nějaká ponorka nebo nějaká zbraň, je to fakt šílené. Já jsem si o tom autě četl spoustu věcí, krom toho, že to samozřejmě vyvíjela divize McLaren, tak to auto samo o sobě je podle mě dost velký skvost a já doufám, že se v ním jednou svezu, protože podle mě z tohohle budu mít husí kůži a bude mi sakra špatně z toho, jak to auto jede. Mě strašně baví ty kola, ač nejsou až tak hezké, ale vypadají jako nějaká turbína z letadla, nebo přesně, možná jsem to i specifikoval dobře, že to vypadá jako nějaká turbína prostě třeba u ponorky, nebo u nějaké rakety, nebo u něčeho. Třeba je to tak namyšlené, můžu se na to podívat, samotného mě to zajímá, ale každopádně ty kola mají něco do sebe. Tak jo, dostal jsem zprávu, že je tady zakladatel tohohle všeho, tohohle úžasného chrámu a pojďme se ho zeptat na pár otázek. Zdravím, Lukáš. Čau, Radek, čau, Lukáši.
Tohle je pan Pokorný, je to vášnivý sběratel aut a zakladatel engineu. Chápu to správně? Jo, chápeš to správně. Dobrý den. Já se budu ptát na otázky, které by se ptali všichni, co se dívají na tohle video. A určitě úplně první je ta, proč engine a co je to engine, proč to vzniklo a z jakého důvodu to vlastně tady celé je. On ten příběh už docela známý, protože to je z doby, kdy v roce 72 mě můj táta vzal 6x na film Le Mans, tak mi zakódoval do hlavy Porsche 911, který měl Steve McQueen v době, kdy přijížděl v první sekvenci filmu se podívat na okruh nebo přijížděl do Le Mans. A od té doby já jsem propadl všemu, co na západě jezdilo, a jsme se jezdili dívat před hotely na nějaká auta, takže tady dneska jsme sice věcí, které znám z mládí, a ne, není v tom nějaký bůhví jaký systém, takže jasně. 30 let sbírám auta, 30 let mám vášeň, 30 let platím povinné ručení, musím říct, že to není vůbec jako legrace, 30 let dobíjím baterky a vlastně jsem z toho často unaven, ale miluju to tolik, že vlastně jsem z toho úplně hotový. Takže je to velká láska. Já úplně chápu, o čem se tady bavíme, protože sám sbírám auta, sbírám teda spíš japonské. Já jsem si všiml, že tady jsou spíše německé, francouzské a spíš tady. Japonské jsem tu asi tuším žádné ani neviděl. Japonské auto tady nemáme, protože to si myslím, že čeká na tebe. Tak to vidím na tebe takhle. Dobře, dobře, to zní skvěle. Každopádně se vysvětluje to, proč je tady tolik Porsche. To už to celé chápu. Víme, kolik tady celkem je? Já ten počet úplně přesně nevím, ono to jsou, je to ke 200 těch aut. Mm-hmm. Porsche, já bych je nechtěl úplně upřednostňovat, protože já hodně sbírám Itálii, já miluji starý Fiaty, starý Lancie, starý Alfy, protože to měl můj tatínek, měl Fiaty, takže jako každý Čech, který trošičku se zajímal o auta, tak jsme odkojený tuzexovýma autama z té doby, což bylo Mirafiori Uno, a ty miluji úplně nejvíc, takže do práce běžně jezdím tím. Mně se hrozně líbilo. Jo, když si přijížděl a přijel si, vytáhl si ten svůj kožený kufříček a šel si, to je úplně takový ten feeling toho, jak když my si sedneme do těch našich starých Nissanů a jedeme se prostě projet a cítíme ten feel toho tak auta. To je prostě dělat radost, o tom jasný, to je. To nemusím sedlovat. Mně se na tom zase líbí, že ty jak seš mladý, tak že máš tenhle feeling, já se hrozně divím, že nová generace se dneska chová úplně jinak, takže ty máš svůj brand, svoje brandy, máš rád nostalgii, jako já smekám, takže my spíš jedem tady ten 90 styl, nás to hrozně baví. Paradoxně, říkali jsme to tady, když jsme se dívali na různé Ferrari a tady ty auta, mě ty supersporty až tolik nalákají, spíš prostě mě baví ten feeling a to prostě, jak když si sednete, nebo když si sedneš do toho japonského auta, tak prostě já z toho cítím tu energii a cítím prostě, jak to auto se mnou mluví a jak se ke mně chová. Já i když jdu kupovat auto, tak já jasně řeším mechaniku, dívám se na to, ale já prostě buď to cítím, že to auto je ono, anebo pro něho prostě nejedu. A vím, že ho koupím a prostě bude v pořádku. A zatím musím zaklepat, že se mi to vždycky tak podařilo, že jakékoliv auto jsme koupili, ať už Skyline, Evo, cokoliv, prostě jsem měl s tím, že to auto je super, je to prostě to, které chci, a tak to prostě bylo, že jsem cítil spontánně prostě. Děláš to srdcem, neděláš to kvůli investici, protože když to budeš dělat kvůli investici, tak z toho budeš nešťastný. Pokud to cítíš a tady to zazvoní, tak je to správně. Tak. Na svůj věk bych to nečekal, ale to seš dobré, to mě baví. To se zeptám aspoň, kolik typuješ, že mi je let? Já si myslím takových 32. Fakt? Ty vole, počkej, co jsem to řekl, tobě bude 28? Ne, 28 ne, ale je to hodně blízko, 30. 30 je? Letos mi bude 30. Tak doufám, že dámy prominou, že tě ostarčuju, ale ty máš takový faninek, že to je ten. Ne, to ne. Paradoxně nasledují spíše kluci, což je logické, protože myslím si, že úplně každý kluk má rád čtyřkolé miláčky a naše holky to úplně za stolí nechápou. Jinak, když jsme u toho, máš manželku, přítelkyni? Mám manželku, mám 5 dětí, to je můj jako samozřejmě nejlepší projekt v životě, takže mám co dělat i s nima a teď se jim snažím vysvětlit, že to, co tady po mně zbyde, že nejsou krámy, který rozprodají, ale snažím se ten feeling u toho srdce v nich vzbudit. Jestli se mi to podaří, nevím, ale snažím se. A taky to manželka bere tak, že říká takové ty věty. A furt si na garáži, a furt si tam s klukama, a furt jenom auta a tak? Je to, no, tak, je to tak všude stejně, nebo ne? Před lety mi říkala, já mám úplně jiný biznis, a říkala mi před lety, hele, já jsem si myslela, že jsem si vzala někoho, kdo dělá v realitách, ale ne automechanika. A teď mi to říkala na začátku, a teď mi říká, já když to vidím, tak mě úplně neštve, že jsi automechanik. Já říkám, hele, pro mě tohle je největší vášeň, já jsem tady nejvíc času. Já to úplně chápu. Takže fakt ona prostě každý petrolhead tohle pochopí, že prostě ty auta mají energii a je to prostě o tom, že cítí to auto a mít ho rád, je to nejlepší na světě. Hlavně, jak říkám, auto poslouchá, ženská někdy úplně ne. No, jasně.
Ale zase bez ženských to nejde a dneska v té nový genderový době bez partnera to nejde. To je pravda. To je pravda. Mě by zajímalo, já vím, že to bude asi taková možná trošičku, ne že netradiční otázka, ale jaké je tady tvoje nejoblíbenější auto? Já nemám žádné nejoblíbenější, protože to neudělám žádnému dalšímu. Chápu, oni by žádlili potom. Oni to prostě nejde. Přes. A já tady mám auta od 500 euro do x set tisíc euro a vlastně to není o té ceně, je to o tom, co v tom autě cítíte. Takže, a jelikož každé auto jsem koupil s nějakým příběhem, tak mám kolem toho spoustu známých, spoustu příběhů, takže já nemám žádné nejlepší. Mám tady krásné vozy, o kterých se tady můžeme bavit, ale je to pro mě skupina vášně, kterou jsem tady takhle nasekal, vůbec nevím co s tím, psychicky to nikdy velmi těžký, ale nemám tady vybraný model. Dobře, a máš tady nějaké auto, které je zajímavé tím, od koho pochází? Mám tady zajímavého Fiata od řidiče Gustáva Husáka třeba, tím bych se moc chlubit neměl, ale je tady prostě takovýhle vůz z Tuzexu, pak je tady vůz, pak jsou tady třeba vozy, kterých jezdil Alain Delon ve filmu Tři muži na zabití, pak tady máme vůz, který je teda asi jako nejcennější, vůz, ve kterém jezdil a donedávna, byť ne v tomhle konkrétním, donedávna ho řídil sám, a prodal ho asi před 5 nebo 7 lety, nevím přesně, tak to je Porsche 959, které vlastně Bill Gates. Takže pár vozů tady, máme tady po první majiteli Shelby, které si koupil pan otec pana Serge Borensteina, největšího pražského developera v Karlíně, tak ho koupil od Shelby dealera v Belgii. Tak bychom tady mohli takhle postupně postupovat a vždycky tady něco. Paradoxně tu Shelby jsme si vybrali, jsme si ji startovali a ten feeling z toho je úplně neskutečný. Samozřejmě, že to není Eleonora, protože Eleonora jako taková z filmu z 60 sekund neexistuje. To je klon, který udělali pro film. No, tohle je GT350 z 69. To znamená, podobá se to víc machu než Eleonoře, ale je to originál Shelby od prvního majitele, je to super. A je to manuál, je to prostě úplně super. Já jsem si všiml, že tahle místnost, ve které teď stojíme, byla celou dobu jako jediná zavřená a už jsme ji teďka otevřeli a stojíme v ní. A mě by zajímalo, nejenom mě určitě, proč byla zavřená a co nás tady čeká. Tak ono to, ten důvod je takový, že tady stojí vlastně unikát, který tady máme schovaný, který stojí v jedné budově, která teď podléhá rekonstrukci, nebo které probíhá rekonstrukce, takže je tady teď na chviličku, než rekonstrukce doběhne, protože je tam jako v showroomu. A je to Porsche 959, to je skutečně jako zajímavá věc, která v 80. letech stála proti Ferrari F40. A to auto stojí za to, protože má to jenom 7000 km. A jenom 7000 km. Pojďme se na něho podívat, já jsem na to strašně zvědavý. Čím je tak vzácné a tak unikátní? Tohle auto postavilo Porsche v roce, tuším, 86. Pro skupinu B, pro rally tenkrát, bohužel v této skupině se zabil, myslím, Henry Toivonen, jestli si to vzpomínám, a skupina B byla zrušena, tak tohle auto vzal Jackie X a začal s ním jezdit série Le Mans a Paříž-Dakar, jestli se nepletu. Takže vzniklo v 292 kusech, ten vůz tenkrát stál 400 tisíc marek, dělalo se ještě pár kusů, dělalo se ve dvou verzích, jedna byla sportovní, tam měla tvrdší sedačky, chybilo jí jedno zrcátko, neměla klimatizace a pak se dělala luxusnější s klimatizací s druhým zrcátkem. Což je tahle, předpokládám. Což je tahle, tam ta druhá, ta byla pro ty závody a tenhle vůz vlastně byl, říká se, že to je nejdražší reklamní předmět pro firmu Porsche, protože třeba to dostal za Grand Slam Boris Becker, když vyhrál turnaj. A tenkrát on ho vzal, tuším zase, jestli je to pravda, doufám, že to auto rovnou prodal, protože dostal 400 tisíc marek, což tenkrát byly velké peníze. Jasně, obrovské peníze. To auto má v sobě techniku, která se objevila a má vlastně technické vlastnosti, které se objevily v běžném provozu až v turbu v roce 2007 v 991. Takže předběhlo svoji dobu. To znamená, že to má 450 koní, má to stejný metr, je to čtyřkolka, má to nafukovací podvozek. Je to dokonalá technická věc na svou dobu. Je to prostě úžasné. Šílené. Na první pohled to není tak krásný jako Ferrari F40, který stál proti tomu, ale je to neuvěřitelná technika, dokonalost. A v tomhle autě se normálně jezdí
projíždíte ho sem tam? Já jsem ho kupoval, když mělo 7200 km, dneska má 7600, takže toho od roku 2007, když jsem ho koupil, tak jsem ujel vlastně... Celých 400 km. 400 km. To chápu, tak každý kilometr v tomhle autě... Mu ubírá na tak. Je pravda, že jsem ho dokonce měli na okruhu, kde jsme s ním jezdili, jak se říká, kudlu. To auto je fantastický, takže myslím si, že nějakých pár tisícovek s tím ještě rád najedu, protože ten zážitek je fajn mít monolízu na zdi, ale s touhle monolízou se dá jezdit, takže se s ním občas musíme smysnout. Tak rozhodně, pokud to auto funguje a je z něho ten feeling, tak... Zajímavostí takovou trošku negativní na tom je, že se říká, že tohle je vlastně nejdražší auto na údržbu, protože je tak přetechnizované a tenkrát to byla taková, to je takový pokrok, že většina lidí, tento vůz vlastní, tak má problém s tím, že když to dáte do Porsche Stuttgart Classic na servis, tak ten velký servis stojí 10 000 eur a já, protože jsem to auto koupil a 10 let stálo, tak jsem ho tam měl rok a jenom ta servisní prohlídka stála 70 000 euro, takže ten vůz skutečně na údržbu není levný, proto je potřeba s ním jezdit. Jasně, s ním nejezdí, jasně. Tak pak to, to je špatně, ty auta se musí hýbat, musí fungovat. Já jsem si všiml, že vy využíváte i dost potenciál tady toho nákupního centra, že ho tak vlastně objíždíte dookola a využíváte to jako takový vlastní okruh. Je to malý okruh, no, my jsme tady s kamarádem, když si ještě to bylo otevřeno, tak jsme si naplnili nádrže a celou noc jsme vyjížděli nádrže benzínu, ale jsme si řekli, že bychom tady mohli někdy v noci udělat nějakou 6 hodinovku. Je to super. Já jsem šel do auta a přesně stojím, beru si věci z kufru a najednou prostě projelo to auto jenom kolem těch panelových. No. To bylo neuvěřitelné, úplně ten zvuk, všechno. Je to skvělé, že se to takhle celé propojilo. A ono to tady bylo zavřené pro veřejnost a teďka se to otevřelo? Tak tady je, myslím, že rok a půl otevřený outlet, který myslím si, že má dobře našlápnuto. My jsme toho součástí tady asi už 5 let, v dobách, kdy ještě outlet to nebyl. A musím říct, že to tady jako funguje, jednak spolupráce s majiteli funguje skvěle, marketingový oddělení, jak sám vidím, tak funguje skvěle, takže je to tady, myslím, že ty vztahy jsou tady skvělý a já jsem nikdy neměl představu, že budu se sbírkou v nějakém shopping centru, to přišlo, je absurdní. No jasně. A vlastně si to umím představit a je to jediné je prostě, aby potřeba, a jediné, co je potřeba, aby se lidi chovali slušně. Návštěvníci, to, aby tím autům neublížili. To byla paradoxně první moje otázka, protože vím, jak to je a jak někteří lidi se bohužel chovají, že ty auta jsou tady takhle venku a jestli se prostě fakt nestane, že s nimi něco někdo udělal, jestli to je nějaká taková záporná zkušenost. Myslím si, že ti lidé, jednak máme na všech autech nějaké cedule, hlídají to, ale myslím, že i ta společnost se už trošku kultivovala, že se chovají poměrně slušně. Dneska jsem teda tady zažil nějakou ruskou bandičku, která nám rovnou vlezla do aut, když je na ně cedule, tak to jsem si zaspomínal na staré časy, ale jinak myslím, že to zatím docela pořád. A já jsem si všiml, že součástí téhle galerie je i garáž. To znamená, že vy si tady ty auta servisujete a co jsem pochopil, tak tady mají i auta někteří jiní majitele, kteří je tady mají uskladněné a vy se o ně staráte, servisujete. Majoritně je to servis pro klienty, protože ta sbírka to tady obsadila, takže tady moc místa není. Plánujeme tady teďka výstavbu asi 230 míst, takovou velkou oplocenou garáž s myčkou, kde ty služby se budou rozšiřovat pro majitele veteránů. Ano, máme tady servis na rekonstrukce, takže člověk si může auto u nás vyzkoušet, koupit, prodat, zrekonstruovat, jenom opravit, může si u nás zazávodit, je to takový komplex nějakých služeb, kde se snažíme v tom hobby biznesu ty lidi zaujmout, že ne, všechno se dělá kvůli penězům, je to o těch emocích. No. My taky paradoxně naši garáž, teda samozřejmě nedá se nás tímhle, tak já jsem to celé pojal tak, že kdokoliv chce, může přijít, může si tam udělat na svém autě cokoliv, jenom nám prostě přispět na elektřinu, pokud se tam s náma poradíme mu. To jo, dobrý. Děláme to fakt vyloženě tímhle stylem. A lidé to využívají? Jsem tam využil. Paradoxně trošičku jsem zjistil, že se toho i bojí, že jako oni tomu nevěří. Oni tomu nevěří, že něco takové existuje. Tak, protože není to úplně běžné. No, ale my tak fakt fungujeme, prostě my na garáži máme partu lidí, grillujeme prostě, jo, hudba, všichni tam děláme auta, pomáháme si navzájem a je to celé postavené takhle. Není to o tom, že to máme jako biznis. Navíc tím, že bydlíme v Beskydech na Moravě, tak i ten nájem je tam velmi, velmi slušný a díky tomu si můžeme dovolit prostě takovým způsobem fungovat. Takže se snažíme nějakým způsobem tu komunitu tam takhle i podpořit. Když na první pohled z toho nestříkají peníze, že člověk tak chce hned po někom nějaké peníze, tak je to hrozně fajn, že ta doba je šílená teďka. Já mám zásadu tu, že dokud to člověk dělá proto, protože ho to baví a neznásilňuje to kvůli penězům, tak je to ta nejlepší varianta a vždycky to bude fungovat. Je to tak. Protože je to tak.
pokud to člověk začne dělat jenom kvůli tomu, aby si z toho hamtal peníze, tak v tu chvíli už to není tak osobní, nefunguje to tak a není z toho ten feeling. Ne, je to tak. Vím, že tady je spousta zajímavých aut a jedno z nich je i tahle kráska DeLorean. Já vím, že to není jezdecky asi úplně skvělé auto, i spolehlivosti to není úplně skvělé auto, ale má to kolem sebe obrovský příběh, obrovskou bublinu a my o tomhle autě neřekneme víc, z jednoho prostého důvodu, protože jsme tady byli už včera v noci a natáčeli jsme o tom autě a ty se budeš moct těšit na další video, ve kterém uvidíš vyloženě DeLorean a nenech si ho jít, jistě o tom neřeknu. Já bych k tomu jenom dodal, že to auto skutečně není můj šálek kávy, ale já se strašně těším na to vaše video, protože to, co jste s tím předváděli včera, to bylo úžasné. Snažili jsme se, já doufám, že se ti to bude líbit. Každopádně jsme měli v plánu, že to budeme do jedné do rána a točili jsme do 6 do rána. Končili jsme poslední záběr, když začalo svítání a šli jsme domů, rychle jsme se vyspali a jeli jsme tady zpátky, protože jsme si to nemohli nechat ujít a nemohli jsme si nechat ujít ani jeden záběr z DeLorean. Ne, takže byli jste šikovný, jsem velmi zvědav, opravdu. I my se těšíme. Jo, auto je tady na prodej, takže já jsem rád, že ještě se neprodalo, že ho tady máte k dispozici. Já jsem to viděl na té expozici nebo na těch webovkách, že to tu máte, tak jsem byl úplně unešený, že prostě to auto chci vidět, chci se v něm svést a jsem strašně moc rád, že jste mi to poskytli a že jsme s tím mohli natočit Night Cruise, každopádně. Mám se to potěšením, protože ty jsou skvělé, samozřejmě. Děkuji moc. Já se musím přiznat, že jsme tady byli už včera v noci, úplně naskok, jenom na pár minut, protože jsme se dost potkali samozřejmě ve své zálibě a úplně jsme tady rychle utíkali, začali jsme tady procházet a narazili jsme na jedno auto, které mi přišlo strašně moc zajímavé. A to je auto, které má přezdívku Avenger. No, je to tak? Jmenuje, to je jeho jméno. Je to přímo jeho jméno? To je jeho jméno, ano. A ty jsi říkal, že je to auto pro, nebo sporták dostupný pro širší veřejnost. To je auto, které se dělalo tuším 2 roky, já jsem si toho moc nenastudoval kolem, ale jsou to 66, 67, jmenuje se to Avenger a je to vlastně plastová věc. To je na tom to nejbizarnější. Respektive laminátová věc, která má podlahy z Brouka, volant z Porsche, přístrojovku z Porsche, vypadá rychle, je to vlastně reminiscence na Ford GT40, jasně. Je to americký vůz, jasně. A dělal se, asi dovolím tvrdit, jako rychle vypadající aut pro chudší lidi, protože když si otevřem za chviličku tu zadní část, tak najdeme jeho srdce a to je velmi usměvná. Pochopíme, že to není úplně tak. A my ho máme rádi, protože ty auta se prostě nedají sehnat a protože Petr Endl, šéf servisu, je broukař a vlastně to auto je vlastně převlečený americký Brouk, tak jsem mu ho koupil, aby si ho mohl zrekonstruovat, protože to auto je strašně zajímavý. Takže pojďme se na to podívat. Pojď, tady jste stromy strany doma. Takže tady vidíme, že motor je z Porsche 356. Tak si dovedete představit, že 90-konňový motor, který v tom je, s touhle lehkou karosérií, to určitě rozpohybuje na nějakou rychlost, dynamika nebude závratná, ale je z mého pohledu mě to přijde velmi legrační, kdy to auto se tváří, že jede 300, že to je nějaký super sport, že má v sobě 400 koní a je v tom tohle, tak mně to přijde úplně jako geniální, že vlastně, když se podíváte, ono to má Porsche disky, ještě jsou tam originál navařovaný línce, aby byly jakoby širší, to jsou originál svary na těch discích zvenku, takže aha, no, to je všechno tak, jak to má být. Mně se líbí, jak je to prostě všechno úplně jednoduché, udělané z laminátu, jenom že se v podstatě asi podle mě dost šetřili na váze. No jasně, je to skvělý, takže my to budeme, až se na to dostane řada, protože samozřejmě u nás mají přednost klienti, což je problém kapacitní s lidmi, tak až se dostane řada, tak to někdy vytáhneme ven a už to bude jezdit. To se na to milé rád přijedu podívat. To byste kolem toho mohli něco natočit, protože takovýhle auto, nevím jestli v Evropě, ale určitě tady u nás nenajdete, to je legrace. Je to šílené. Víme, kolik bylo vyrobených těch kusů? To nevím, to se dá někde na YouTube najít, jasně, ale nevím, jasně. Nebo na Wikipedii. Super, okay. Tohle je šílené. Tohle si myslím, že je jeden z nejzajímavějších kousků tady, co se týká takových zvláštností. Je, jo. A je zajímavé, že ta pořizovací cena toho v tom stavu, jak to je před rekonstrukcí, je pouze v uvozovkách 16 000 euro, což jako základ není nic strašného, takže to nebude ani nějak závratné, to nepůjde do žádných milionů, to auto bude hrozně fajn. Skvěle. Pojďme ho zavřít.
Paráda. Já vím, že tady máme spoustu aut, je tady Stratos, je tady spousta dalších úžasných aut, o kterých bychom se tady mohli bavit podle mě týdny, ne ani hodiny. A vím, že máš spoustu práce a spoustu starostí tady okolo, takže bych ti strašně moc chtěl poděkovat za to, že jsi vůbec našel čas na to, abychom se spolu pobavili o dost společné vášni. Já doufám, že tady nejsem naposled a doufám, že se brzy zase někde uvidíme. Hele, já ti musím říct, že pro mě je zase velká čest na druhou stranu to dělat s tebou, pro tebe, protože si myslím, že to děláš dobře, mám tu zkušenost ze včerejška a protože to je moje vášeň, tak tady budeš kdykoliv vítán a prosím, máš to tady k dispozici a dělej se s tím, co chceš v rámci svého biznesu, který tady předvádíš. To jsme strašně moc rádi. Ono to není úplně pro nás až tak biznis, ale přesně to, že my říkáme, my jsme kluci z garáže a hlavně děláme to, co nás baví. To je to nejdůležitější. Jste skvělí, jste nová generace a to já nemůžu než jenom podporovat a jenom tiše závidět, ale pozitivně. Děkujeme moc krát. Díky moc. Díky. Moc mě těšil, Lukáš. Mě taky. Tak jo, až nerad, tak tohle video se blíží ke konci. Je tady spousta, o kterých bychom si mohli povídat desítky hodin a tohle video by mohlo mít taky třeba 10 hodin, ale to nechceme, protože si chceme šetřit nějaké věci i do dalších videí. Každopádně chtěl bych poděkovat Engine a POP za to, že nás tady pozvali, za to, že jsme tady mohli natočit parádní video a tobě děkuji za to, že jsi dodíval až do konce a doufám, že se uvidíme u dalšího skvělého videa z tohohle ráje Petrolheadu. Měj se hezky a zatím čau!